Dnešní vlak číslo 98093 dopravce České dráhy do stanice Stančice a pivová Velké Popovice s odjezdem 10 hodin 8 minut je přistaven na stopiště číslo 1A. Spěšný vlak číslo 98093 dopravce České dráhy do stanice Strančice a pivovar Velké Popovice s odjezdem 10 hodin 8 minut odjede od nástupiště číslo 1A.